Krásné, dobré, hodně brzké ráno. Dneska je pondělí 11. dubna a je hodně brzo. Já musím teda říct, že jsem na dnešek spala asi tak 3 hodiny, protože já, kráva, jsem prostě včera zase koukala dlouho na seriál, který jsem chtěla dokoukat na Netflixu, jmenuje se to Žava linka. Je to úplně výborný. A ještě jsem si pouštěla film Někde mezi, taky na Netflixu, takže jsem prostě šla spát pozdě a dneska jsem vstávala velmi, velmi brzo, protože mě čeká takovej nabitější den. A když už tady teda mluvím o těch seriálech, tak ještě bych vám chtěla doporučit, vyšla pátá řada seriálu Elita, takže já jsem spala asi 3 hodiny, opravdu si gratuluju. A teď jsem teda vstala, namalovala jsem se, teď si tady dávám kávičku, jdu se tady dát takovou jako předsnídani, protože jsem si byla teď kupovat včera v Lidlu nějaký věci a mají tam tyhle ty proteinové tyčinky, nový příchuť, slaný karamel a arašíd. Včera jsem už měla ten slaný karamel a ten teda musím říct, že mi moc chutnal, ale chuťově mi jako přišel úplně stejný jako ta klasická tvarhová, která mi chutná asi úplně nejvíc. Jinak ta proteinová vlastně mi za stolik nechutná, ale prostě taková ta klasická tvarhová, to je opravdu prostě výborná záležitost. Takže jsem teď zvědavá na tuhle tu arašídovou, dám vám echo, jaká je, ale ten slaný karamel je dobrý, ale myslím si, že prostě tvarhová klasika zatím stále u mě vede. Takže to si tady jdu teď dát, jdu se oblíct a jenom abych vám řekla, co nás dneska čeká. Tak, teď budeme vyrážet do Fashion Areny, se kterou spolupracuju, kde potřebuju nafotit spolupráci. Potom pojedeme zase zpátky domů, tady si jenom převlíknu, půjdu na manikúru a potom půjdu do HMK, do showroomu, kde budu fotit další spolupráci. No a potom zase půjdeme domů a tady se zase převleču a půjdu na předpremiéru filmu Vyšehrad a neb lavy, řídí si jak lavina lavy. Prostě tak a spala jsem, jak jsem říkala, 3 hodinky, ale můžu si za to sama, takže tady nebudu plakat. No a já to tady jdu teda sníst, dopít, jdu se oblíct a let's go, vyrážíme. Takže update arašíd, vůbec jsem tam necítila arašíd, absolutně jako nechápu, že se to jmenuje tečinka z arašídy. Fakt mi to hodně přijde podobný jako prostě ta tvarohová, takže pokud budete v Lidlu a budete se rozhodovat mezi tyčinkama, tak za mě tvarohová klasika neproteinová je číslo 1. No a já už teda opravdu se jdu oblíct a jedu. No a takhle teda vypadá můj outfit, mám červenou čelenku, červený šaty, růžovou bundu a tady tyhle ty kovbojský kozačky, ještě mám takhle červenou kabelku k tomu a vyrážím teda směr Fashion Arena nafotit spolupráci a ukážu vám behind the scenes, protože dneska nemám nikoho, kdo by mě nafotil, takže sebou beru i stativ. To znamená, že mě čeká takový jako self-focení a to je vždycky takový jako divnější, ale jedu tam teď fakt jako na tu otvíračku rovnou toho centra, takže doufám, že tam nebude moc lidí a že mě u toho nebude nikdo moc pozorovat, protože to nemám moc ráda. Tak jenom byste viděli můj setup, moje komfortní zóna je totálně mimo, tady mám takhle na koši postavený ten stativ, tady mám takhle foťák a tady prostě fotím a lidi na mě koukají občas a je to dost nepříjemný, ale nedá se nic dělat, musí se to prostě zvládnout, když nemáte nikoho, kdo by vás vyfotil, takže já mám snad hotovo a jdu ještě tady po krámech něco natočit a dofotit a to nejhorší mám snad za sebou. Tak teď už jsem na druhý fotící lokaci dneska tady v HMK v showroomu, už mám hotovo a teď vyrážím směr domov. Tak já už mám dneska hotovo, byla jsem i na té manikúře, já jsem vám dávala hlasovat na Instagramu, jestli se vám nechat bílou nebo jít do tmavě růžový, tak jste mi odhlasovali tmavě růžovou, už to je vidět, já mám tady takhle, jsem ověšená taškama, takže mám tmavě růžovou a teď už jdu tady domů zpátky a musím teda říct, že moje komfortní zóna dneska zažila opravdu velmi zajímavé věci, jako focení takhle sama, stále to není nic pro mě. Ani točení na ulici, tady doufám nikdo nebude. No a já teď jdu domů, tam teda připravím všechny ty spolupráce, které jsem dneska fotila a v 6:30 mě bude vyzrávat mamka a jdeme na tu premiéru. toho Vyšehradu. Takže jsem na to zvědavá a podám vám potom nějakou recenzi a samozřejmě vám ukážu, co si vezmu na sebe. To teda ještě teď nevím, ale něco vymyslíme. Takže co, mně se teď stalo cestou domů. Já jsem si vyzvedávala tady v Alza boxu něco a stal tam u toho takový malý chlapeček a nešel mu tam zadat ten kód, tak říkám, chceš pomoct, tak on jo, jakože jsem strašně hodná. Tak on tam totiž zadával úplně jiný ten kód, takže jsme na to pak přišli, já jsem mu otevřela ten box a on se měl nějaký sluchátka a byly hrozně vysoké, on tam nedostáhnul. Tak jsem si říkala, že mu je ještě teda jako podám, no a jak jsem mu je podávala, tak mi prostě upadly na zem, takže já jenom. Já si strašně omlouvám, já se tady snažím pomoct a upadnou mi tady tvoje sluchátka a on úplně, nejžišma, to byla moje chyba, mám strašně děkuju, byl strašně milý, úplně takový chlapeček malý. Tak mám za sebe radost, že jsem udělala takový jako hezký, dobrý skutek dneska, akorát mi to úplně nevyšlo a prostě ty sluchátka upadly, ale byly ve pádotěsném obalu, že to bude úplně v pohodě, určitě. Věřím tomu. Tak a mě už bude za chvíli vyzvedávat máma, takže vám ukážu outfit. Mám takhle červenou, takovou velkou gumičku, červenou rtěnku. Mám tady tyhle nový šaty z HMK ze showroomu, koženou bundu tu mám taky z HMK, tady tyhle ty kozačky, kovbojský pásek, ještě vezmu kabelku a vyrážím teda na premiéru filmu Vyšehrad. Love it! Tak krásný další den, dneska už je středa a já tady jdu zrovna k autu a mířím na jeden rozhovor na Evropu 2. Já tak nerada točím na té ulici, to je hrozný. A dneska je úplně nádherný počasí a já tam jedu do jejich nového pořadu Google Chat. Myslím, že se to jmenuje, že mi tam budou náhodně jako generovat nějaké otázky, tak jsem na to zvědavá, takže tam jedu teď a potom jedu ještě fotit jednu spolupráci, to se vám ozvu potom později zase. Každopádně teď teda tady mířím k autu, dneska je úplně nádherně. Takže mám takhle jenom bundu takovou lehkou, já vám pak ukážu celý outfit, jsem taková barevná zase. A mám tady svoje milované dva copánky. No a jdu tady teda k autu a vyrážím na Evropu 2. Tak jedu samozřejmě pozdě, ale jsem tady, takže jdeme na to. Točím, hej. Už točíš? No, ježišmarja, vypínám zvuk a jdu na to. Víš, jaké jsou tam otázky? Já? No vůbec nevím. Vůbec nevím, nepamětáš si to? Ne. Dobrá. Já reálně fakt nevím, co mě čeká. Je příjemné. Koukám se do kamery nebo... Ne, ty jsi autistické dítě a díváš se iba na reprák. Aha, takže to je můj kámoš nový. Dobře, tak jo. Ahoj. Ahoj. Vítám tě tady na horúcí židli. Co rád ráda čicháš? I když ta vůně není zrovna voňavá. Já miluju třeba laky na nechty nebo benzín. To mám ráda. To slovo, to zase musím tady dělat nějak něco hezkýho, že jo? Tak já se zase odtočím, já dělám vždycky tady u vás. To je jediný, co na slow motion. Počkej, na mě, já si zastrím. Tak, jdu. Budeš vo vlogu, tak zamávaj. Jo, zamávaj, přesně. Můžu? Já viděl ještě do kamery chvilku. OK. Daj ho tam, prosím tě. No. Jasně, že tam bude. Děkuju. Takže kluci, tady behind the scenes, já vám strašně moc děkuju. Bylo to přínosné, zjistila jsem, proč je hranatá krabice na pizzu. A odhalila si všetky sexuální katakomby tvojho života. Přesně tak. Jako, opravdu jsem se tady otevřela. Zjistili jste tady o mě, kluci, podle mě i to, co neví spousta lidí. Si myslím, že když si to někdo pozře, tento rozhovor, kdo tě chce, tak úplně má návod, si mu dala návod, že ano, jak to zbalit. Přesně, přesně, jak na mě. Takže... Akce! Další moje dnešní štace je tady s Martinem, jsme tady na čerpací stanici, protože tady potřebuji nafotit a natočit jednu spolupráci a on je tak hodný, že to udělá se mnou, že? Je to spolupráce na mytí v bikinách aut. Ano, přesně tak. Dobrý den, Koziván. Já právě budu topless. Tak, já už jsem doma, už jsem odvezla Martina zpátky domů a všechno jsme nafotili, natočili, co jsem potřebovala. Tak jsem ještě chtěla ukázat outfit, jaký jsem měla. Měla jsem takovouhle džínovou bundu, bílý tílko a tady tyhle ty barevné kalhoty z HMK. A tady jsem si byla vyzvednout balíček od Aktinu, tak se půjdeme podívat, co jsem si tam objednala. No tak zase jsem naskladnila tousták samozřejmě, pak tady tuhle tu výbornou tyčinku, která chutná jako ty banánky v čokoládě. Chci si od nich ještě objednat od té firmy, je to myslím, že Milk Choco se jmenuje ta příchuť a prý to chutná jako Milky Way, takže moc doporučuji se na ně podívat. Potom jsem na Aktinu objevila tady tuhle tu novou tyčinku od Pro Brands Peanut Butter, takže tu jsem objednala, to uvidím, jaká bude. Potřebovala jsem černý pepř, oni tam teď mají tady tenhle ten nějaký speciální, jestli to říkám správně, kampotský pepř, černý, přímo od Vilgainu, tak jsem objednala. Potom taky v novinkách jsem objevila tady tuhle tu proteinovou nějakou jako, je to, mělo by to být jako že wafle, ale podle konzistence to je spíš taková jako tatranka, tak jsem zvědavá, čokoládová by měla být. Potom tady samozřejmě moje milovaný kimchi, tady ještě další pepř jsem objednala, tady ten barevný celý, protože já mám právě mlínek na to, takže vždycky beru celý ten pepř. Potom jsem si tam objednala tady tyhle jablečný skořicový chipsy. Jelikož se blíží Velikonoce, tak nech smím přijít domů s prázdnou, takže jsem mamce, babičce a máminému příteli tam objednala tady tyhle ty mixit vajíčka, které jsou ve slaném karamelu, jsou to mandle ve slaném karamelu. A ještě jsem zapomněla, ještě tady mám tuhle celozrnou one minute tortilu. Miluju tu jejich pizza base, i ty klasické tortily a tohle to je nějaká nová celozrná. No a pak se tady už vrhnu na oblečení, protože mají teď novinky na Aktinu a to je tenhle ten sportovní modrý set, kalhoty a podprsenka, to jsem tam nemohla nechat v této nádherné modré barvě. Mám k tomu samozřejmě i tyhle ty nejlepší ponožky, které naprosto zbožňuju. No a další věc, kterou tam mají v novinkách, tak jsem se tam objednala tenhle Vilgain Scoop Neck Bodysuit, což je prostě klasický bolíčko, mají ho tam ve víc barvách a já jsem si ho brala tady v téhle černý. Má to takový ten příjemný materiál, který právě přilíhá hodně na tělo a bude takový hezky uplej, si myslím, takže do sukní nebo tak si myslím, že to bude vypadat hrozně dobře a samozřejmě mě můžete i cvičit. No a další právě novinku, kterou jsem si tam objednala, tak jsou tady tyhle ty biker shorts, objednala jsem si černý. Ježišmarja, já jsem teď tady prohnala po koberci a podívejte, no tak Mariano, měla by se zvyluxovat, opravdu. No tak dělejte, že to nevidíte, ale objednala jsem tam prostě takovýhle černý biker shorts, taky z takového jako pevnějšího materiálu na cvičení. Takže to by bylo všechno teda z Aktinu, já to tady jdu uklidit a ještě vám ukážu jednu věc. Já jsem byla totiž včera v DM-ku a vy jste mi minule psali, že vás jako zajímají věci na uklízení a takhle, takže jsem si říkala, že vám tady jenom v rychlosti aspoň ukážu, co jsem tam teď kupovala, co používám. Tak, já mám strašně ráda tady tyhle ty náplně, mejdlo na ruce od Balej. Takže to jsem tam koupila nějaký zase do zásoby. Potom miluju ty uklízecí ubrousky, takže tyhle ty Savo, levandulový, ty jsou úplně taky výborný. A tady tyhle mám teda z Lidlu, mají tam právě do koupelny, mají tam univerzální, mají tam na nábytek, prostě různý druhy a opravdu jsou úplně nejlepší ubrousky a stojí pár korun. Takže to jsem vlastně kupovala v Lidlu. Potom v DM-ku, co jsem ještě kupovala, tak jsem potřebovala na barevný prádlo a já mám strašně ráda tuhle jejich DMáckovou značku Denkmit. Vlastně od nich používám i prací gel na černý a na bílý prádlo, tak jsem tam teď kupovala právě tohle Color and Care. No a pak Aviva, že jo, tak ty už mám teda díl, ale chtěla jsem vám ukázat, jaký mám ráda. Tak, teď tady mám načnutý tohle oranžový kokolíno, který teda překvapivě docela dobře voní. Já jsem ho kupovala ve slevě ještě s tím klasickým modrým v Lidlu jednou a fakt teda musím říct, že docela překvapilo, takže za mě jako takový tip. No, tohle je samozřejmě naprosto nádherná vůně, úplně úžasný kokolíno, to strašně doporučuji, to mi jednou ukázala Helča. Potom mám strašně ráda tady tuhle značku Softland, která je německá, myslím si, že tuhle zrovna ze Sapy jsem to kupovala, protože to nevím, kde jinde se dá úplně sehnat. No a pak mám samozřejmě ráda i Lenor a tak, ale momentálně tady teda spotřebovávám tady tyhle ty tři a tady teda mám tady tyhle ty věci, co se týkají uklízení a to je v podstatě všechno, co jsem v DM-ku kupovala a co jsem vám tady chtěla ukázat. No a jak říkám, já to tady jdu všechno uklidit, jdu si dát něco k jídlu a jdu připravit veškeré ty věci, které jsme dneska nafotili, natočili, tak je potřebuji poslat na schválení, potřebuji dostříhat video a prostě je toho ještě docela dost a už je celkem hodně hodin. Ono je furt světlo, takže ono se zdá, že je jako hrozně brzo, ale ono už je snad 6, vážení. Výborně, super. No, takže opět mám pocit, že vůbec nic nestíhám. Ale ne, všechno je v pořádku. Nicméně, já už se teda pro dnešek loučím a vidíme se společně zase zítra. Tak krásný dobrý další den, dneska je zelený čtvrtek, je 14. dubna a já tady zrovna sedím u e-mailu a u stříhání, dostříhávání vlogu a ještě tady dodělávám jednu spolupráci, kterou musím připravit a dneska poslat na schválení. No a potom budu vyrážet na nahrávání podcastu. Dneska budeme točit s Helčou i s Vévodou, s panem Vévodou, s Martinem v Elite Blogger ve studiu, takže tam vás vezmu s sebou. No a potom mě čeká ORL, musím k doktorce, já prostě vždycky takhle na jaře jako obíhám všechny doktory. Mám to prostě vždycky tak nějak jako s jarem spojený. Takže dneska jdu na ORL, na prohlídku a večer mě vážení čeká první, a vlastně je to fakt asi moje první v životě baby shower, protože kamarádka bude rodit, tak jdeme posedět do Las Adelitas. Takže tam vás taky v nějakých záběrech vezmu sebou. Nicméně dneska je teda zelený čtvrtek a já mám na sobě aspoň zelenou košili, to vám ještě ukážu ten outfit. A večer za holkama si asi vezmu zelený šaty. Prostě, když je ten zelený čtvrtek, pojďme to trošku dodržet, že jo. Já teda ty velikonoce úplně tak jako neprožívám, ale když už, tak už. No, tak já to tady jdu dodělat, ukážu vám potom výsledný outfit a vyrazíme nahrávat podcast. A mimochodem Markéta Lukášková na Instagramu jako paní královna doporučovala teď na Apple TV seriál Odloučení. Včera jsem ho dokoukala, je to naprosto úžasný. Dokonce to režíruje Ben Stiller, což jsem byla docela dost překvapená. Je to fakt úplně mind-blowing seriál a už se strašně těším na druhou sérii. Takže jsem zvědavá, no a já už to fakt nebudu okecávat. Jdeme. A tady můj barevný outfit. Tohle tričko, přesto tahle zelená košile, tahle džínová bunda, tady tyhle ty flare, kalhoty, takový zvonový, tady mám konversky, kabelku a čekám na taxíka a vyrážím. Mám vás! Hello! I'm so sorry, I'm here. Jdeme nahrávat. Že když to natočíš, takže ti to promineme a že na tebe nebudeme hnusný do té kamery! Tak taková je realita, vážení. Sedni si takhle už toho mikrofonu! Do prdele, neser mě! Opravený a ty kabely na ty sluchátka nejsou další. Já slyším nějak málo. Málo? Já se teda taky slyším hrozně málo. Já tak já to tam napal trošku. Počkejte vážení, já se neslyším vůbec, bychom chtěla říct. Jsme zapnutý? Jo. Marie? Ano. Jde to tobě? Vůbec. Jo, teď už, ano, teď už se slyším. Počkej. Teď už se slyším. Takhle to chceš? A mě to napal klidně. Míň dej. Takhle? Malinko, tak víc trošku, malinko víc, malinko, takhle. Děkuju. Je tady plný obrátky klidně. Ty jsi tohle? Jo, to je ono. Takhle? Takhle to mám rád. Jo. Tak abyste viděli behind the scenes, tak my už máme dotočený podcast a teď tady Helča fotí Martina s kartáčkem na kavlači. To je italský ráno. Úplně to vidím. O sole mio. No to je nádherný, pojď prodej to, pojď. To je kočička. No ježiš. No ten tam byl. I love you, děkuji moc, děkuji, jste lásky moje, nefoť mě, krávo. Takže já už jsem z baby shower doma, já jsem mě neukazovala svůj outfit, ale dneska, jakože ten zelený čtvrtek, tak jsem měla zelený tílko, zelený křiklavě zelený sako, zase ty stejný kalhoty, který jsem měla odpoledne, ty volný, a k tomu jsem měla tenisky. A měla jsem tady tuhle tu růžovou velkou gumičku a k tomu jsem měla právě sladěnou tu svoji růžovou Fendi kabelku, takže to byl můj outfit. No a já jsem teď přišla domů, ještě jsem tady vyzvedávala ASOS, protože jsme s holkama minulý týden objednávali družičkovský šaty na svatbu naší kamarádky, takže mi právě přišly, takže jsem to byla teď ještě vyzvednout a zítra to holkám budu fotit a posílat. No a já jdu teď ještě připravit jednu prezentaci na zítra, kterou potřebuju udělat a ještě jdu dostříhat kus videa, takže mě ještě čeká nějaká práce. No ale už to teda pro dnešek všechno, baby shower splněná, přidali jsme dárek, bylo to moc fajn s holkama. Tak krásný dobrý další den, dneska je pátek a já jdu tady zrovna na jednu z mnoha už schůzek dnešního dne, kde mám takhle tulipánky, protože mám dneska ještě dvě schůzky a chci holkám donést nějakou radost, takže jsem koupila kytičku. Teď se jdu právě na schůzku s mojí šéfovou na Primě a potom jdu ještě za Kertis na kafe na rychlý. A teď jsem tady na Smíchově, na Andělu, jdu tady ještě něco koupit a pak si jdeme do Starbucksu. something that makes you wanna sing. Já už jsem doma a chtěla bych vám ukázat, dostala jsem úplně nádhernou kytičku od Elišky, což je moje šéfová na Primě, tak mi už dala takhle kytičku a nějaký dárečky, protože mě čekají v neděli narozeniny, ale o tom zase jindy, takže mám hroznou radost a holkám jsem zase předala tulipánky. No ale co bych vám tady chtěla ukázat teďkon v rychlosti, jsou nějaký potraviny, které jsem teď koupila, pro který jsem se stavovala, protože jsem různě tak jako na Instagramu od kamarádů sbírala nějaké jako inspirace na nějaké nové potraviny, zdravější, takže to bych vám tady chtěla ukázat. Opravdu já jsem chtěla mít krásný unboxing a zase se mi vybila ta nová kamera, takže točím tady na tuhle tu starou, ale nedá se nic dělat. Takže já vám aspoň v rychlosti teda ukážu, co jsem pořídila. V Marks a Spencer jsem objevila tady tohle pití, což je Diet Sparkling Fairy Ginger Beer. Je to takový jako zázvorový pití, je to nealkoholický, i když je to bír. Je to bez cukru a musím teda říct, že pro ty z vás, kdo máte rádi zázvor a nevadí vám to, tak mě to teda strašně moc chutnalo. Koupila jsem si právě, už jsem to jedno vypila, tak jsem se koupila i druhý balení. A co jsem ještě v Marks a Spencer pořídila, tak jsou tady tyhle ty mini tacos. Je jich v tom balení 8 a vy je dáte buď to do mikrovlnky nebo do trouby, naplníte si je čím máte rádi a jsou prostě hotový během chvíle. Potom, co jsem objevila v Delmartu, tak mají tam takový, jako když potřebujete na rychlovku si připravit nějaký maso, tak tam mají v lednici takovýhle druhy masa. Já jsem si vzala pečený kuřecí prsa tandory a pak tam mají, pak jsem si vzala kuřecí prsa pomalu pečená, ale mají tam ještě krutí prsa, pak tam mají ještě, myslím, dva různý typy, že tam měly jako to kuře a la tyka a ještě myslím si, že nějaký jako mexický. No a najdete to tam prostě v té lednici a jsou to fakt úplně takový jenom rychlovky pro rychlou přípravu salátu či sendvičů tam píšou. Normálně to prostě jenom hodíte do salátu nebo si to dáte do sendviče, kamkoliv, máte to už ochucený, připravený a myslím si, že je fajn to mít prostě v lednici, pokud nestíháte. Potom, co jsem pořídila v Lidlu, tak jsem dostala doporučení na tenhle ten žitnej kváskový chleba, který je teda balený. Já nemám moc ráda balený pečivo, mám radši prostě čerstvý. Ale zase opět prostě si myslím, že je to dobrý tip pro vás. 90% žitné mouky, no, má to právě docela dobrý hodnocení a prej i chuťově moc dobrý. Takže chci to zkusit. No a co jsem ještě v Lidlu pořídila, tak jsou tady tyhle rýžový tenký kolečka, na kterých si můžete zase dát třeba nějaký kotyč, nebo prostě si něčem namazat, nebo si dát i samotný samozřejmě a jsou takový jako tenoučky a taky si myslím, že to je prostě fajn tip na nějakou svačinu. No a poslední, tak jsem byla v Rossmannu a tam jsem šla cíleně pro 4 tyčinky. Jako první, na kterou jsem měla doporučení, je tahle White Cookie Chalk, je to Wellmix. Potom od stejné značky jsem tam našla tady tyhle ty dvě. Na tuhle jsem měla spoustu doporučení, je to prosím vás Lemon Cheesecake, to je prej úplně skvělá. No a já jsem tam ještě objevila tady tuhle tu peanut, takže je to peanut karamel, takže jsem si ji vzala taky a je to teda z Rossmannu. A poslední, kterou jsem měla doporučení, je tahle Staro. Já upřímně ty rotyčinky nemám moc ráda, jo, ale tahle z příchutí peanut butter je prej dobrá, takže já ji jakoby dám šanci, ale stejně mám prostě radši ty klasiky. Takže uvidíme, jaký budou, tak to jsem tady chtěla dát takový jako rychlotypy z různých obchodů. No a já už teda dneska se vrhnu tady ještě na dodělání nějaký práce a zítra jedu k mamce na Velikonoce, takže vám ukážu nějaký záběry našich Velikonoc u mamky, plus budu péct Pavlův dort, protože mám v neděli narozky a chci si udělat prostě tady ten Pavlův dort, který úplně naprosto zbožňuju a chci si ho upéct sama, protože vždycky děláme jenom takový ty malý a my jsme s babičkou říkali, že bychom jenom chtěli zkusit fakt ten velký, takže to právě chci zkusit zítra, takže to si společně upečeme a to bude takový jako pohodový prostě velikonoční víkend doma slash oslava narozenin. Takže tak, no já to jdu tady všechno poklidit a to by bylo pro dnešek všechno, mějte se krásně zatím. Tak dneska už je sobota, já se tady zrovna na bytě vrhám na přípravu toho korpusu na ten Pavlův dort, který si chci upéct k narozeninám, protože ten korpus je dobrý dělat den předem, takže se to tady dneska připravím, odvezu to večer k mamce a zítra to jenom naplním. A já vám dám recept, podle kterého to budu dělat sem dolů do popisku videa, ale je to úplně jednoduchý, vlastně v podstatě jenom tady z bílků vyšleháte sníh, k tomu dáte 2 lžíce citronové šťávy a cukr, nebo tady já dám erytritol, z toho uděláte prostě ten sníh a pak vlastně upečete ten korpus, jenom si to musíte hlídat, to je všechno v tom návodu krok za krokem popsaný. No a zítra u mamky tak už jenom na to vyšlehám tady smetanu a dám na to nějaký ovoce, mám tady maliny a borůvky, možná mamka sežene i nějaký jahody, uvidíme, ale to budu dělat až zítra, takže vám pak ukážu výsledný celý dort, ale jak říkám, podívejte se sem dolů do popisku videa, najdete tam celý recept i s postupem. A ještě bych vám chtěla říct, že už jsem tady ochutnala tuhle tu tyčinku z Rossmannu a poprosila bych minutu ticha za, já vám přísahám, opravdu jednu z nejlepších tyčinek, kterou jsem za poslední dobu měla. Lemon cheesecake, jako je to neskutečné, že strašně doporučuji v Rossmannu, nejlepší tyčinka, fakt, opravdu přísahám, 12 z 10 Marianne approved. Tak, takhle vypadá výsledný korpus a teď jdeme teda péct. Tak a já už jsem ready, mám všechno zabalený k mamce na Velikonoce. Takovýhle je můj outfit, nejsem ani namalovaná, protože prostě jdu rovnou do auta a pak vystupuju u mamky doma. Takže já vyrážím a už vám tak jenom asi v pár záběrech ukážu nějaký naše Velikonoce, nějaký zákoutí, který máme doma a ukážu vám teda výsledný ten Pavlův dort. No a zítra, dneska si budeme pouštět asi nějaký film a zítra mám teda ty narozeniny, takže budeme mít takovou jako malou rodinnou oslavu a to je vlastně celý, co mě za tenhle ten víkend čeká. Tak já jsem vám tady v pár záběrech ukázala takový svůj velikonoční víkend, svoji oslavu narozenin. Byli jsme se i podívat v Průhonicích, v dendrologické zahradě, bylo to moc krásný. No a já už tady ten vlog teda ukončím, já doufám, že vás to bavilo. Určitě mi dejte like, dejte mi odběr, sledujte mě na mém Instagramu a já se moc budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj!